toho chci. V mým světě není místo pro píčoviny. Žádný kdyby, počítá se číslo místo piny. Číslo místo chyby, co je, ukaž svoje činy. Odvaha kriluje, to je, miluje svoje syny. Pochop, co pro mě znamená slovo svoboda. Pokrok do krabice, pod pohoda. Uje balíku je pro mě víc, než bude domova. Non-stop karma mě chce moc svoboda. Otočím to čůro proti podnu, ani nevím kam. Další talíř na kontě je dalších 10 podných ran. We'll be right back.
emocí a ľudia ťa chcú vidieť dole. Silný človek ide hore, slabý človek zavedený, to si všetko kompenzuje. Yeah. Meritku není škola, ani žiadne lofe. Svoje uspokojenie a šťastie má každý iné. Ja sa ťa pýtam, definuj mi, čo je šťastie. Je to túžba, je to stav, je to eufória, ktorá rastie. Ty si ten tvorca svojich vlastných snov. Nenechaj si zobrať ilúzie pod so mnou. Každá búka sa raz skončí a na konci vyjde slnko. Život je rovnováha a on ťa skúša, či vydržíš toľko. Bojovný, pokorný, slobodný a preto pozorný, neobomný a tvrdý, hrdý, pod so mnou budeš. Aj keď máš za sebou mraky a si vyrovnaný so sebou, vtedy ťa už niekto nezlomí a slnko vyjde za tebou. Kaučí za odpoz, buďte v aborce do druhého kola. Znovu připomínám, je to zápas na 5 kol po 3 minutách. Thank you.
Kauči za out. Ozbuťová borce do třetího kola. Coach is out. Čtvrté, předposlední kolo.
Coach is out. Coach is out. Dámy a pánové, poslední páté kolo. Pozbuďte oba borce do posledního kola. Borci do středu, fighters in the middle of the ring, please. V tomto utkání vítězí poměrem 3-0 na body. Vladimír Drákula Moravčík! Tak nejprve vítěz
Vlado, jednak všechno nejlepší k narozeninám a myslím, že od celé haly zasloužíš blahopřání a potlesk. Je jasné, že dneska tady víc lidí drželo Matoušovi, ale jinak si tady jako doma. V každém případě, jestli něčím, čím tě Matouš v tom utkání překvapil? Tak já vás všetkých pozdravujem, chcem sa vám všetkým poďakovať, nielen kamarátom, ľuďom, čo prišli z Bystrice, ale aj vám z Čiech, že furt sem chodím, veľmi rád tu zápasil, fakt sa tu cítim ako doma, takže všetkým ďakujem. No a na Matúša, vedel som, že to bude silný zápas, že Matúš je silový bojovník, takisto mi to aj ukázal. Hlavne, čo mňa prekvapil tak v tom klinči, nakoľko som sa bol pripravovať, ja v Tajsku veľa som naklinčoval, ale silovo bol veľmi dobre pripravený, nešlo by to tam veľmi do strhov, nechcel som sa s ním preťahovať, lebo aj čo som počul rady z jeho rohu, máš namakané aj na 20 kôl. Dobre, tak to asi nejdem sa tu ťahať s ním. Poklona jemu, poklona jeho týmu, že ho spole pripravili a ja som to dneska videl na krásny zápas remízový. Takže ďakujem, že som vyhral, ale myslím si, že toto víťazstvo je naše spoločné. Co dodat, šampion jako vždy Vladimír Drákula Moravčík. Matouši, stejná otázka, jestli něčím, tak čím tě Vlado překvapil v tom zápase? No, já jsem samozřejmě čekal tajskou pohodičku, tu si jel, ale strašná síla, strašný bomby v té zadní ruce a to se, těžko se tomu hýbalo a to je vidět. Nakonec to trošičku vidět je, nicméně byl to jeden z tvých vysněných zápasů, my jsme o tom spolu hodně debatovali. Jak moc jsi to užil? Já jsem si to užil, ta příprava na to, všichni mě podceňovali, ale já jsem tady si vydržel a Tolu, se kterým boxoval a poslal 4x, 3x počítání, já vydržel celý 5 kol, ne 3. Takže já jedině děkuju hlavně svému týmu, který mě skvěle připravil. Já myslím, že jsi dokázal, že jsi skutečný český šampion a čekáme na tvoje další skvělé zápasy a na další roky. Matouš Kohout, Mighty Rooster!